Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa na kanále FlyJohn. Dneska se společně podíváme na charty, neboli na to, co piloti používají při přiblížení na dráhu nebo po cestě, aby dobře piloti viděli, v jaký mají být výšce a takhle. I když jim to sice navádí řídící věž, ale my máme i na to charty speciální jako piloti. Já to říkám my, protože když lítám v simulátoru, tak to používám taky, je to úplně ten samý program, no. Oni mají novější programy, tohle je takový starší program, který se používá taky a určitě pokud lítáte simulátoru, tak vám to doporučuji. Ještě jednou bych vám chtěl strašně moc poděkovat za aktivitu, kterou jste udělali u prvního videa. Aktivita byla strašně velká. Děkuji vám za 15 sběratelů během ani ne 24 hodin, je to šílený. Potom děkuji leteckému vykřičníku, že lajkoval mi přes sdílení na Instagramu. Děkuji vám všem moc za podporu. A dolů do komentářů mi určitě můžete napsat, jaký byste chtěli vidět další video. Takže já se podívám, můžeme nějaký, co všechno napadne, já se na to mrknu a uděláme třeba z toho livestream nějaký, kde bychom si vybrali nějaký téma, který bychom mohli produkovat ven. Takže když se teď podíváme na to, tak co teď zhruba vidíte vedle mě, tak je to chart, který vlastně je daný pomocí iRacku, nebo iRack se aktualizuje každý měsíc, myslím, takže teď máme iRack 23.13 a není update lay, takže teď je nový iRack na únor, takže 24.01. Je nový iRack na únor, který je nyní pro všechny letadla ve vzdušném prostoru, na který se teď podíváte se na Flight Radar. Tohle to všechno piloti potřebují ten iRack 24.01, takže je opravdu, ty charty jsou opravdu důležitý. Takže my si teď klikneme na Českou republiku, která se nám právě teď krásně otevřela a dále si najdeme, jak jsem již v minulém videu říkal, schválně. Můžete mi říct, napsat do komentářů, co jsem říkal v minulém videu, jaký je poznávací značka našeho pražského letiště hlavního. Jsem na vás docela zvědavý, takže bude to ještě řečený k tomhle videu určitě několikrát, ale teď si to zastavte a napište mi to do komentářů a dávám třeba na to srdíčko, když budete mít to správně. Takže když se také podíváme, tak víceméně se v tom skoro nedá vyznat. Máme tady nějaký departures charty, neboli odletové charty, které vám teď máte vyfocený, nějaké tam vidíte, takže vidíte, jaký jsou zhruba odletovky, vidíte nahoře, vidíte frekvence, transition altitude, takže transition altitude znamená nátlak, který vlastně standardní tlak je 1013 hektopaskalů, který potom se mění ve výšce nad 5000 na standardní tlak, což je pro všechny různý aerolinky jiný podle dané země, která to má nastavený, takže v Německu bude taky 5000, jsme v Evropě, ale když třeba půjdeme dolů níž, což jsem teď, myslím, že jsem teď nedávno letěl do Dohy, co znamená, tam má 7000 feetů, bereme ve feetech, což je nějakých 3 km nad zemí, což je docela good. A teď máme tady teda v Praze 5000, protože letiště leží ve feetech 1250 feetů. Potom teda vlevo máme nějaký různý frekvence, takže máme Praha Radar, to je vlastně Praha Radar, protože to je vlastně monitorování celého prostoru nad Českou republikou. Potom máme různý radar, který se moc nepoužívá, ale je to různý radar, je approach, víceméně, takže ten se používá docela často. Spletl jsem si to s něčím jiným, různý radar je approach. A potom máme nějaký nepodstatný frekvence, který se moc nepoužívají, pak máme různě delivery, což je na odlety, který vlastně když provozujete odlet z pražského letiště, tak na delivery vám řeknou odletovku, ten tlak, který je takhle, protože odletovky máme potom Vožice, Trialfa a Vožice a prostě takovýhle odletovky, co si všechno ještě ukážeme v tomto videu. Potom máme různě Tower, což povoluje odlety a přistání a následně různě Ground, která koordinuje pohyb letadel na letišti v Praze. Potom je různý ATIS, který nám vlastně, to je namluvený pomocí nějakého AIka, který vlastně nám to vysvětlí daný, jaká je dráha v užívání, jaké informace máme, takže information mic třeba, to znamená jako, že máme nějaký daný informace, které jsme se dozvěděli z informací miců a oni třeba to můžou potom doplnit i řídící a takhle. Je to docela zajímavý, ale když dáte také online, tak to většinou není častokrát v provozu. Dále teda, jak se teda podíváme, tak můžeme se podívat na docking charty, což jsou vlastně všechny charty
který vám teď ukazuju, tak jsou z toho starého Iraku, ale nemění se to, protože víceméně letištní plocha letiště právě pořád stejná. Takže vidíme tady takhle přízdevku Foxtrotu, která vlastně máme, tam je příjezd za dráhy 06, takže teď když vidíte na flight radaru, když vám teď ukážu, tak je to příjezdovka když si sjíždíte z té dráhy, tak je to ta, ze který sjíždíte. Následně teda Pier C, neboli jako budova C, tak to je terminál 2 celý, plus s tím hlavní budovou terminál 2, kde to je napsaný. Pak máme samozřejmě stojánky jsou na levo i napravo. Pak máme terminál 1, to je Pier B, to je takhle ten chobot, tam většinou takhle. Je to tak, to je terminál 1 už a Pier A je taky terminál 1. Dreamliner, kdyby vám co zajímalo, tak se nejčastěji odbavuje na stránce 3. A Emiráty se nejčastěji odbavují na stránce, já se mrknu, 14. Je to tak. Na 14 se nejčastěji odbavují. A potom, když se podíváme na Ryanair, tak ty většinou stojí na stránce 50, 58 až 50, takže tam oni stojí většinou na těch stojánkách, kde nejsou choboty. Takže to. Potom máme pojezdovku Hotel, která je hlavní mezi terminálem 2 a 1. Pak se nám to blíní na Bravo a Zulu. Bravo to je víc nahoru, zase na dráhu 24 z toho směru. A pak máme Zulu, to je to Z. A to je, ta nás vlastně dopraví až to. Dreamliner má, jelikož má velký rozpětí křídel, tak má takovou jednu velkou nevýhodu. A to sice konkrétně, že on musí vlastně, když přiletí na dráhu 24 z tohohle směru, tak musíte stát po Foxtrotu, následně to vzít na Golf, co vidíte G, pak to vzít na Alfu a pak to tady stočit na Alfu 1 a jinak ostatní letadla to berou přes Foxtrot, přes Hotel na třeba Bravo 2 a dostanou se na Pier B, takže takovýhle věci. Potom teda, když se podíváme společně na přiblížení na dráhu 24 třeba, ILS Runway 24, jak se letecky řekne, tak zde se dozvíme, že pro zachycení ILS musíme ve 4000 feetech, takže to už bude mít UNH třeba 1006 zřejmě. Potom víme teda, že kurz je 240 tady udávají, ale reálně je to 241, používá se 241, všude je to tak používaný. Pro zachycení lokalizeru, který vlastně, když máte letadlo, tak máte vstupovou rovinu, která vlastně ona potom takhle ten ILS chytí, to je ten naváděcí systém a klesá takhle s letadlem až do přistání, takže vlastně podle pomocí ILS může potom letadlo přistát i samo, což je úplně super, že vlastně se o tom, když je mlha, tak se o to piloti nemusí starat, takže to není jak na jiných letištích, třeba na Madejře, kdy máme opravdu i ILS, ale nedá se tam přistát pomocí autopilota, protože je to tam moc terénatý a určitě si o tom nikdy řekneme víc. No a nakonec se teda podíváme na Departure SIT Runway 24. Tak tady vidíme všechny departury, takže vidíme, že Božice for Mike, neboli pro vás VOZ 4M, tak for Mike, vlastně, já vlastně používám tu leteckou angličtinu, což je Alfa Bravo Golf a takhle. Takže to určitě si to ještě v nějakém videu popíšeme, ale já si myslím, že to pochopíte časem na tomto kanále, jak se ty značky vstupují, když to tady budu říkat a vy si to budete zažívat a když budete toto, takže teď si jenom prostě vysvětlujeme takový ty charty, co můžou být, co opravdu můžete zažít, jak kudy můžete letět a takhle. Takže většinou, když poletíte na sever, tak poletíte přes Venox for Mike nebo Artub for Mike, ale většinou větší motorový letadla letí přes Artub 5 Alpha a Baltub 5 Alpha a Venox 5 Alpha, protože vlastně musí mít delší, aby hned nezletěli, hned netočili, protože je to blbost. Takže vlastně tady takhle to vidíme. Potom teda, když poletíte nějak na jih, tak poletíte Božice for Alpha. Když poletíte třeba do Francie, tak poletíte Baltub 5 Alpha. A teda, když poletíte potom třeba do Španělska do Bilbao, tak budete používat do Ben for Alpha. Většinou se používá Božice na ty jižní lety, teda no. A já si myslím, že pro tohle video by to mohlo stačit. Pokud se vám toto video líbilo, určitě zanechte like
odběr se zvonečkem a pojďte toto video nasdílet, pokud si myslíte, že nějaký kamarádi to opravdu potřebují. Jsou to informace, ve kterých si můžete dozvědět víc než normální cestující, co třeba normálně letí na dovolenou. A potom můžete třeba říct posádce, která bude vás provázet na tomto letu, že se jim můžete zeptat, hele, dneska letíme přes Doben Trialfa, anebo letíme přes co vlastně letíme. Tak můžete to takhle, oni vám to milé rádi řeknou, protože přece jenom posádky jsou vždycky milí, když mají čas. Pokud samozřejmě, když mají zpoždění, tak to určitě se neptejte, ale oni jsou určitě milí, takže milé rádi vám to řeknou. Potom samozřejmě, co bych ještě mohl doporučit, posádce můžete koupit nějakou, jestli se chcete třeba dostat do kokpitu nebo takhle, bez povolení, jako jenom si nahlídnout a na konci letu se potom třeba posadit i na místo kapitána, tak zkuste dát posádce nějaký úplatek, bombony, tohleto, oni všechno a budou za to strašně rádi a budou si vás všímat po celou dobu letu, když letíte třeba ve first class. Je to fakt super, věřte mi, když se podíváte na Flight Rostu, ten to tak udělal, většinou se dostal všude. Ale myslím, že to mělo nějaký spolupracovaný společnost s tou společností, takže opravdu nevím, jak to tam tak funguje. Takže jo, děkuji vám moc a já se nás budu těšit u dalšího videa. Mějte se, čau!